Ahoj děti, na straně nadepsané sedm prázdný kruh pokračujeme třetím cvičením. Je zde obrázek a také dlouhé zadání, tak si ho prosím přečtěte. Přečetli jste. Prohlížej, nakresli, počítej a Pyš. Takže tenhle vánoční obrázek si prohlédneme tady ještě na animaci, kterou si pustíme. Obrázek se nám tady začíná objevovat. Vánoce a ve vánočním pokoji nesmí chybět stromeček, dárky a pěkně nazdobený stůl. No a co s tím? Budeme tam obkreslovat vyhl a vyhledávat geometrické tvary. Kruh, čtverec, obdelník a trojuhelník. Tak začneme kruhem. Vezmeme si červenou pastelku a červeně budeme obtahovat tvary, které odpovídají kruhu. Tak na stromečku jsme našli kruhové ozdobičky. Tady je další. A tady je ještě jedna. Je tady ještě něco, co tady na obrázku je nakreslené jako kruh? Ano, tady nějaká ozdoba nad krbem. Tak, teď to musíme ještě přepočítat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět kruhů jsme objevili. No a toto číslo zapíšeme. Do zeleného rámečku, takže píšeme tam pětku. Tak, rozumíte? Bezvadný. Tak, já jsem teďka přerušil tuhletu animaci a vy si přerušte video a čtverce, obdélníky a trojuhelníky dohledejte sami. Za chvíli se zase sejdeme, no a svá řešení porovnáme. Tak, prosím. A jdeme pokračovat. Vy jste to našli. Pokračovali jste čtvercem, vzali jste si žlutou pastelku, nebo když by vám málo kreslila, tak třeba oranžovou, a už jste vyhledávali. Obtáhli jste okno, protože to je ve tvaru čtverce, tady hodiny, na zdi obrázek s květinou i obrázek se stromečkem. Ještě je tu něco, no samozřejmě dárky jeden čtvercový dárek, druhý čtvercový dárek a ještě jeden tam vidím. Ano, to je on, pěkně na něj posvíceno. Tak kolik jsme našli na tomto obrázku čtverců? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak máte... Ve svém cvičení u čtverce zapsanou sedmičku. Výborně, tak se naše řešení shodují. Tak, pokračovali jste obdelníkem, na to jste si vzali zelenou pastelku, zase jste prohlíželi a tam možná by mohl být nějaký problémek. Ale uvidíme. Tak, to je přece čtverec. Ne, on je vlastně složený ze dvou obdelníků. A tady je jeden. Jo, a tady je ještě jeden malý, takhle, co tvoří ta židlička a podlaha. Krp to jsou dva obdelníky v sobě a ještě jeden dárek na stole. No, tak to bylo teda náročné. Tak kolik jich bylo? Dva obdelníky ve čtverci, tady je třetí, ten dole čtvrtý, pátý, ten menší je šestý a tady sedmý. Zase, zase sedm obdelníků. Tak, máte tam sedmičku? Nebo jste nenašli tady ten, tady dole? No, ale je tam. Je v obrázku, je obdélník. Tak a závěr. Trojúhelníky. Tak jste se pořádně podívali, hledali a našli jste kde? Na stromečku. Zase jako ozdoby. Tak a tady, tadyhle jeden a tady ten je trošku schovaný, ten trojúhelník. Takže to máme tři, čtyři, ještě něco? Ne, ne, takže jenom tyhle čtyři. Ještě jednou důkladně přepočítáno. Zapsaná čtyřka v zeleném rámečku. Bezvadný. Tak jsme to takhle udělali. Animaci zavřeme. Dáme tady ještě jedno takové celkové. Já to takhle zmenším, aby jsme to viděli. Tak tady je takový celkový přehled, abyste si to ještě jednou mohli zkontrolovat. Nebo spíš porovnat řešení. No a pokud jste to našli takhle. Tak jsem rád. Děkuji za spolupráci a těším se u dalšího videa.